žebřík a jde se na to. Přemku. Ještě jednou řekneš slovo žebřík a já z toho vozejku na mou duši vstanu a přerazím tě. To prej se stalo v Lourdech, že tam přijel chlap na vozejku, napil se té vody a odešel po svém. Byl to invalida z Hradce Královýho. Takový prameny jako v Lourdech jsou i u nás. Například v Jánských Lázních. Já to tam pil, tu léčivou vodu, poněvadž jsem byl chabrus na kolena. První den nic, druhý den taky nic. A teprve třetí den, tedy nebudete tomu věřit. Bolesti povolili. Ne, poblil jsem si. Ale kdyby jednou, jo? Ráno jsem blil, poledne jsem blil, večer Nechte jsem... to, pane Motyčka, prosím vás.